Ahoj všem, vítám vás u dnešního reflektoru. Dneska si posvítíme na to, co rozhodne prezidentské volby. Na postoj k Ukrajině. Nabídnu vám zákulisní, ale za to pravdivý pohled na to, jak politici využívají efekt strašpytle ve svých kampaních a co musíme udělat, abychom se od strachu osvobodili. Téma číslo 1 je druhé kolo prezidentských voleb. Ty začnou už tento pátek. Po mnoha letech máme naději, že budeme mít v čele země reprezentativního státníka. Změna je na dosah. A proto je kampaň stále odpudivější. Babiš ztrácí na Pavla 7% bodu a hraje vabank. Jeho markeťáci vymýšlí agresivní útoky, jak zaostávání zvrátit. Třeba strašení, že bude Česko válčit na Ukrajině, jak hlásí Babišův billboard, nebo falešné video. Babišovým cílem, i pokud neuspěje ve volbě prezidenta, je pochopitelně získat procenta, aby byl příště premiérem. Pamatujete, jak strašil v minulých parlamentních volbách? Babišův cíl bylo infiltrovat naše podvědomí strachem. Stál tehdy za strašením důchodců, řidičů aut či majitelů bytů. Lhal tehdy, lže i dnes a lhát bude ještě minimálně do konce týdne, takže se musíme obrnit. Tehdy to bylo proti nám, dnes Babiš opět očerňuje svého soupeře. Beru to skoro jako doporučení, proč ho nevolit. Napsal mi pán, jméno neuvedu, ale znám ho a není sám. Dobrý den, usoudili jsme u nás v rodině, že se vyloženě bojíme toho způsobu, kterým Babiš vede prezidentskou kampaň. Je nám to nepříjemné a i děti ve škole se o tom začínají bavit, nezávisle na nás, a mají z toho člověka strach. Nenapadá vás prosím, jak se jako občan mohu bránit? Vím o případu, kdy se 6leté děti bavily v tramvaji o válce a rozbrečely se. Dnes si proto budeme povídat o politice strachu. Strašení nesmyslnou hrozbou je nechutné, ale na druhou stranu můžeme tohle strašení přivítat. Nám dospělým totiž jasně ukazuje morálku kandidáta, která je jinak skrytá. A to je třeba vysvětlit i dětem. Jsou lidé, kteří kvůli moci udělají všechno, ale slušný kandidát by se měl chovat tak, aby se za něho jeho děti nemuseli stydět, aby se děti nemuseli bát. Ne, dnes to opravdu nebude o prostém faktu, že česká ústava vůbec prezidentovi neumožňuje vyhlásit válku a že o stavu nebezpečí a válečném stavu při obraně země rozhoduje výlučně parlament. Jak ví ostatně každý školák. I když chápu, že to je pro některé kandidáty velmi přísné kritérium. Téma války na Ukrajině je zcela na místě. Rozhodujeme o tom, zda Putin zabere Ukrajinu a zda další na řadě budou třeba Polsko, Slovensko nebo Pobaltí. Prezident, který za nás vystupuje zahraničí, by měl mít jasno. Na jedné straně stojí Petr Pavel s heslem Řád a klid, který chce pokračovat v pomoci Ukrajině a který má unikátní zkušenosti a kontakty z vojenského výboru NATO. Na druhé straně bývalý premiér Babiš, který sice není proruský prezident, ale s Ruskem tak trochu napůl koketuje. Teď prý chce vyjednávat mír, tedy v dané situaci by se snažil zprostředkovat jednání mezi Ukrajinou a Putinem, tedy patrně postoupit část území Ukrajiny Putinovi. A co řekl Babiš v poslední debatě České televize? Viděli jste to? Dozvěděli jsme se šokující věc. Pokud by se Andrej Babiš stal prezidentem, udělal by vše proto, aby Česko nesplnilo své závazky vyplývající z našeho členství v NATO. Na otázku, zda by byl pro vyslat naše vojáky do Pobaltí či Polska, v případě, že by tyto země byly napadeny Ruskem, odpověděl, že ne. Čímž vyděsil všechny naše spojence. Ale taky všechny naše občany. My Češi dobře víme, že takový pokus o mír jsme tady už jednou měli, jak si pamatujeme z hodin dějepisu. Rok 38, Mnichov, druhá světová válka a nakonec 72 milionů obětí. Politika udobřování agresora nefunguje. Trvalý mír musí být postaven na respektování suverenity všech národů a jejich hranic podle mezinárodního práva. Aktuální situace na Ukrajině je taková, že demokratickým státům se podařilo pomoci Ukrajině do té míry, že to nikdo nečekal, jak odvážně si povede
a jak dokáže vzdorovat mnohem větší velmoci. A my Češi jsme byli v čele pomoci. Pomoci bez přímého zapojení. Jak řekl v jedné diskusi Petr Pavel, určitě nedojde k tomu, že by kterýkoliv západní stát na Ukrajinu posílal vojáky jako organizované jednotky. Pokud by kterýkoliv stát NATO poslal na Ukrajinu organizované jednotky, pak by to znamenalo vstup NATO do války s Ruskem. Toho jsou si státy vědomy. A proto se velice striktně drží na hraně nepřímé účasti ve formě podpory Ukrajiny, řekl tomu generál Pavel. Všimněte si, že Babišovi lidi nemluví o Ukrajině a této konkrétní situaci. Mluví prostě o válce. To slovo samotné vzbuzuje strach. Mluví odosobněně o Ukrajincích, kteří tam brání zemi, která jim patří, a svoje ženy a rodiny. Je opravdu trapné, že úplně stejné strašení používal v kampani maďarský premiér Orbán, od kterého Babišův tým slogan okopíroval. Protože Babiš se jezdí do Budapešti učit. Technika původně pochází od amerických republikánů, s nimiž zase Orbán udržuje úzké kontakty a kteří recyklují posledních 30 let. Dovedla kolébku demokracie USA až k okupaci parlamentu a hlubokému rozdělení společnosti. Ale Češi nejsou Maďaři, ani bigotní američtí republikáni a z těchto případů se můžeme poučit. Proč Babiš a další používají vůbec v kampaních strach? Klíčem k pochopení je efekt strašpytle. Drew Weston, profesor psychologie, který radil Baracku Obamovi s jeho úspěšnou kampaní na prezidenta USA, to vysvětluje zákonitým uspořádáním našeho mozku. Strach ze smrtelnosti, ne strach obecně, ale strach ze smrti má tendenci napříč kulturami posouvat lidi ke konzervativismu. To je pravda v každé zemi a v každé kultuře. Vybízí lidi, aby se silněji drželi tradic a rituálů. Nechci snižovat ničí politiku, říká Weston, ale mělo by to být chápáno jako politický ekvivalent způsobu, jakým se vyděšené dítě chytne za ruku rodiče, nebo se pevněji přisune k plyšovému medvídkovi. Ten mu nabízí útěchu. Zjednodušeně řečeno, manipulace strachem využívá efekt strašpytle. Že když nás někdo vyděsí k smrti, hlasujeme zkratkovitě, vracíme se k úplným základům a tradicím. Člověk vystavený strašení častěji projevuje názory typické pro pravici a konzervativce. Proto do nás Babiš hustí jezulátka, kostely a tak dále a tak dále. Naštěstí existuje jednoduchý lék na tento útok. A tím lékem je připomenout si, že to je cílená manipulace, která prostě takhle funguje. Když si tohle připomeneme, nebo ještě lépe, když to víme dopředu, potom tento efekt úplně zmizí. Naštěstí lidi jsou na takovouto část kampaně připraveni. Vědí, že tohle přijde a že nejde o nic nového. Babiš se tak pro většinu lidí stal naopak symbolem politika, který zneužívá válku a utrpení k manipulaci a k vlastnímu zisku. Až půjdeme volit, mysleme na to, jak se velcí lídři chovají v době krize a strachu. Zda jednají slušně, aby byli vzorem dětem a mladé generaci. Zda lidi utěšují, dodávají nám odvahu, nebo zda náš strach prohlubují a snaží se na naší úzkosti vydělat. Jak by třeba jednali Masaryk nebo Havel? Rozhodneme již tento víkend.